Jiřínko, všetko najlepšie k 30. narodeninám. Děkuji. Úžasný darček, lepší si asi nemohla predstaviť. Já už jsem stará. Ne, já jsem si dělala srandu, já jsem se narodila něco před 6. hodinou a základní výšku jsem absolvovala jako 29 letá a 4,50, 60 už jsem skákala jako 30 letá, jo, takže asi čím starší, tím lepší, no, tak dobrý. Čekala jsi před soutěžou, že to vyhráš, že dostaneš tuto trofej jako darček? Vůbec ne, jo. Dneska ráno jsme se s ní fotili vlastně a hezká jsem si říkala, ale vůbec by mě nenapadlo vlastně Američanka Sandy Morris, Silva Kubánka, že je nepříjemný teda, co se stalo Američance, vlastně zlomená tyč a to snad se dá brzy dohromady, protože v rozcvičení vypadalo, že tady bude lítat ještě přes ty tribuny. A já jsem ráda, že jsem vydržela zdravá, i když jsem neabsolvovala poslední pokus na 4,70, trošku mě tahá zadní sval, stehení, takže jsem to dát co nejdřív dokupy a soustředit se na další závody, no. Takže krátce vzpomínky na Ostravu, ukážeš nám ještě tu trofej? Jo, je to moje vlastně první zlatá tretra, první závody v Ostravě, kdy se usmívám, jo, vždycky jsem odcházela s brekem, takže jo, po dlouhý době jsem spokojená. Ještě raz gratulace. Děkuji.